Pobídka pro ministra sportu, prevenci a zdraví od pedagogických pracovníků České republiky. Jak vylepšit český fotbal a zároveň ušetřit. Vážený pane ministře, po detailní analýze obdivuhodného výkonu našeho fotbalového mužstva na mistrovství světa obrácím se na vás jménem 99% pedagogických pracovníků České republiky. Navrhujeme vám s okamžitou platností rozpustit fotbalový národní tým, včetně hráčů, trenérů, koučů a dalších pozic. Místo toho nabrat výkonný kádr z řád pedagogických pracovníků. Jsme spolehliví, výkonní, zvyklí na přesčasy a psychické přetížení, neodrádí nás od tréninku ani bolest kolena, krku, ani zápal plic. Jsme zvyklí běhat po škole s rychlostí kulového blesku, hlídat levé a pravé křídlo současně, komunikovat s publikem, být zodpovědný za výsledky. Jsme flexibilní a učiví. Během pár minut obránce se stane útočníkem a útočník obrancem. I kolegové ve věku 60+ tvrdí, že by byli ochotní zapojit se do akce Zachraňme český fotbal a kopat do míče. Ovšem za cenu toho, že věk odchodu do důchodu jim bude zkrácen minimálně o 2 roky. Na tom se domluvte s panem ministrem školství. Snad vám vyjde vstříc. Do branky můžete volit kohokoliv z ředitelů a ředitelek škol. Tyto lidi jsou zvyklí odrážet útoky všeho druhu. Tým koučů a administrativních pracovníků vám jednoduše vytvoří zástupci ředitelů. Nikdo líp nezvládne zajistit chod týmu, vyřešit náhrady hráčů, obstarat účast týmu v utkáních i v případě, že z 11 potřebných hráčů zdravých je jenom 6. A toto vše jsme ochotní dělat za 10% platu, který dostávají fotbalisti. Je nás v České republice 223 000. Tak snad z tohoto množství by se dalo něco vybrat, aby už konečně ten fotbal fungoval alespoň tak, jak funguje české školství. Vy, pane Šťastný, se neváhejte. Máme před sebou 2 měsíce prázdnin, můžeme začít s tréninky hned.